vreme i dokonala ih ši i pocit. Maso, maso si dělám s chutí v noci. Někdy v noci vstanu. Maso, jenom udělám la la la. Vážení přátelé, dobrý večer. Dnes večer. Posaďte se, prosím. Dnes večer uvidíte Cimrmanovo kruh Švestka. V tradičním úvodním semináři vás obeznámíme s několika zajímavostmi, které jsou na okraji tohoto dramatu. Na vstupu hry Švestka nás přivedl jeden zdánlivě bezvýznamný detail. Zvláštní způsob Cimrmanovy chůze. Narazili jsme na tento objev v jeho korespondenci s Tomášem Alvou Edisonem, který mu na jedné pohlednici napsal: kdy zase zaskočíš do státu, prevíte? Tak to aspoň z originálu přeložil zde přítomný Dr. Meager v době, kdy byl teprve u 7. lekce učebnice angličtiny pro začínající seniory. Já jsem o 4 lekce dál a tak jsem anglická slova to hop over the states přeložil správně. Vzkaz na pohlednici neznamená, kdy zase zaskočíš, nýbrž kdy zase budeš skákat po státek, prelíte. Toto zjištění jsme dali do souvislosti s milostným dopisem od Emilie Webrové, která Cimrmanovi sděluje, cituji doslova: nemohu s tebou jít životem pro tvou směšnou chůzi, prevíte. Nebudeme se zabývat tím, proč mu většina přátel říkala prevíte. Nás teď zajímá, co tyto zmínky o Cimrmanově chůzi znamenají. Naše patrání vedlo ke překvapivému zjištění. Jara Cimrman, přestože nebyl vysokého vzrůstu, měl neobyčejně dlouhý krok. Zatímco krok normálního muže měří v průměru asi 70 cm, krok Jary Cimrmana byl 90 cm dlouhý. A na to milimetr přesně, jak se přesvědčili například majitelé stavební firmy Zakoupil a zbořil, který Cimrman krokoval parcely. Cimrmanův neuvěřitelný 90-centimetrový krok byl vlastně chorobou z povolání. Na samém konci 19. století působil Jara Cimrman na českém venkově jako kočovný dentista. Jeho klientelu tvořili především lidé se samot, hajoven, mlýnu a hamru, tedy pacienti, kterým zubář svou návštěvou ušetřil dalekou cestu do městských ordinací. Než se dostanu k meritu věci, dovolte malou odbočku. Když Cimrman vjel na dvorek se svým trakářem, na němž byla instalována jeho slavná M6, pojízdná nožní vrtačka s pěti rychlostními stupni a zpětným chodem, a oznámil svěchnuvším se dětem, že ani nedrátuje hrnce, ani nebrousí nože, ale že vrta zuby, stávalo se mu, že se děti rozutekly do lesu. Z té doby právě pocházejí jeho zdravotně osvětové písně s dentální tematikou. Cimrmanovi, obdáženému silným hlasovým fondem, pak stačilo zaspívat některou z nich a brzy se malí zvědaví pacienti začali trousit zpátky. V Cimrmanově zápisníku jsme našli 3 jejich texty. Pane kolego, ty básně, jak jsme se domluvili? To je ale novina. Ale vy jste souhlasil, že se je naučíte. To je ale novina. Tak já nevím, ještě včera jste říkal, že se to umíte. To je ale novina. Linášovi Vojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem, tak dopadne každý.
proste rýpe v zubek čepíkem. Tak dlouho Vojta mrcal karamely, až mu všechny zuby sprachnivěly. Novému děla pan Kalista, zručný to český dentista. Za sluhou této protezy kouše zas Vojta ho vězí. Pohublý chlapec zachý se spraví, dentistu Kalistu z dárky již zdraví. No, říkal jste, že se naučíte tři? Nebojte se. Já jenom, abyste nezapomněl. Nebojte se u dentisty, měli jeho pohyb jistý. Měli ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Hleda, že se z dentistu třese i pacient, pak to vyruší shodný kmitový koeficient. Děkuji. Ale vraťme se teď k tajemství Cimrmanové dlouhého kroku. Na tušičky roku 1901 zakoupil Cimrman věnec a svíci a vyprávěl se vlakem z Prahy do Vídně, aby zjistil, zda jeho rodiče ještě žijí. Většinu cesty hleděl v zamýšlení z okna a všiml si zvláštního jevu. Dobrá polovina hlídáčů strážných domků utratí má špatný chrup. Někteří salutovali vlaku s tváří ovázanou šátkem, jiní cenili na cestující své bezzubé dásně. Cimrman si uvědomil, že tito lidé při poutaní dnem i noci k železničnímu provozu potřebují jeho M6 daleko víc než lidé ze samot. A tak i hned, co doma ve Vídni zjistil, že rodiče jsou ještě naživu, prodal věnec i svíci a za stržené peníze si nechal zhotovit speciální litinové kolo pro svůj zubářský trakář. Kolo svým profilem umožňovalo jízdu po jedné železniční koleji. Tím začala jeho dentistická mise po vechtrovnách a malých nádražích. Představíme-li si, že za 7 let oběhl se svým trakářem celou českou a moravskou železniční síť, měřící tehdy 6820 km a že vzdálenost mezi Pražci a rakousko-uherských železnic činila přesně 90 cm, je Cimrmanův krokový defekt vysvětlen. Na závěr zbývá už jen dodat, že poté, co ho 1. září roku 1908 zaskočila změna jízdního řádu z letního na zimní, dostal se Cimrman se svým trakářem před rychlík Praha Budějovice a v zoufalém úprku se supící lokomotivou v zádech vykolejil v polích u staničky Středoplky. U tamního vechtra Přemysla Hájka strávil pak na lůžku celou zimu a napsal tam svou železniční hru Švestku, kterou brzy uvidíte. Děkuji za pozornost. Vaša Švestka, kterou vy uvidíte za chvíli a kterou diváci Cimrmanovy kočující společnosti shledali prvně o velikonoci roku 1912, použil Cimrman jednu cereckou novinku, hereckou masku. Byl to bezesporu důsledek jeho cesty do Japonska. Cimrman navštívil zemi vychajícího slunce jako dealer firmy Neres Trutnov, která vyráběla jídelné příbory. Měl za úkol předvědčit Japonce o východách pojídaných pokrmů vidličko a nožem. Pro tento účel si nacvičil vtipný výstup, který předváděl v tokijských restauracích. Nechal si přinést dvě misky ryby, psáci stroje a dvoje šachové hodiny. Stiskl časový spinač na prvních hodinách a převel, jak neuměrné dlouho trvá, pojídá-li se lží díčenka. Pak uvedl v chod hodiny druhé a během několika sekund zhotl obsal druhé misky nožem a vidličko. V ústřesném čase pak usadl k psacímu stroj a napsal báseň. Tu pak úžasným hostům restaurace přečel. Přestože tyto básně nebyly umělecky na výši, vždyť často vznikly během jediné minuty a přestože byly v češtině. Sklízeli od stolujících zapunců uznali potles. Pro zajímavost aspoň jednu z nich přečtu. Yamaha, Yamaha, s týčinkami námaha. Fujiyama Hirohito,
všibo naraz rychle snítom. Okinawa trutno v kurili, tora, tora, tora. Během svého pobytu v Tokiu navštívil Cimrman i tradiční japonské divadlo No, kde mužci herci předvádají ženské postavy pomocí másek. Po návratu do vlasti se mu tato inspirace velice hodila. Čelný protagonista jeho hereckého souboru Ota Puk, který po leta ženské role v jeho hrách stvárňoval, stal se totiž s ubíhajícím časem prakticky nepoužitelným. Neboť na jeho povedlo tvář plnou hlubokých vrásek a vstouplých bradavic bylo každé líčidlo krátké. Cimrman se proto rozhodl vyřešit problém máskou. Ukázalo se, že máska přináší mnoho výhod. Jeden herec mohl věreným představeným rychlým přidáním másek zastat několik ženských roli. Takto sehrál Ota Puk například 6 žen Jančiha a všechny veselé panečky Vindorské. Z dámských másek se Cimrman postupně vytvořil celou kolekci, kterou vlastně pokryl základní ženské charakterové typy. Každá máska měla své jméno. Byly to nevinný kvítek, bobá dělča, děvče z děličky, děvče z děličky od Měštovic, stará pana, mladá pana, surová Marta, Jana z Myslivny, Jana z Arců, zhorzená Milenka, dáma s kamélemi, dáma s migrénou, budokrvná Soně, spurná Aneška, šelhavá Olina, pavlina Dublík, mužatka Irma. Tyto másky se však nakonec proslávily jinde než na jevišti a spíše v negativním slova smyslu. Cimrmanův sklad kostýmu a repízik byl těsně před první světovou válkou vykraden pro slulo bando Zinofrivky, která využila kostýmu a škrabošek ke své trestné činnosti. A tak v dobovém tisku můžeme číst smutné titulky jako nevinný kvítek snásilnil nezlitel. Nebo šilhala Olena trefila omylem svého komunice. A nebo Jan z Arciu přepadl lisnoše z Dobrušky. A nebo do trezoru agrární banky se úspěšně protuneloval Boba Jolča. Děkuju vám i za chvíli, Švestka. Povolání tohle vektrování, až na tu samotu. Proto jsem rád, když nějaká cestující osoba vystoupí a prohodí se mnou pár slov. S okolím se stýkám vlastně jen služebným telegrafem. Ale po telegrafu to není od srdce. Živá cestující osoba, to je něco jiného. Ona něco řekne, pak já něco řeknu. Pak ona něco řekne a já se zasměju. Nebo já něco řeknu a ona se zasměje. Ale taková cestující osoba jako tamhle motička, to zase je skoro lepší telegraf. U něj to máte. On něco řekne, on něco řekne. Já chci něco říct, ale on něco řekne. Já zase chci něco říct a on zase něco řekne. Jsem rád, že spí. Ale za 5 minut přijede vlak a já budu muset zavřít ty závoji. Ne, že bych je zavíral nerád. Nerád je zavírám, když je tady někdo jako tenhle motička. Nepřijel Přemek? Ne, nepřijel. To byste tady takhle nestal. Protože Přemek by se s vámi jak se patří přivítal. To on vždycky. Dovolíte, abych vám potřásl pravici? A už je zle. No, co vám budu vykladat, uvidíte sám. Už jste se s tím smířil, že vám nemůžu říct, proč jsem tady? Já vím, že jste zatím okukoval můj pítel, co? Říkal jste si, proč ten člověk cestuje s prázdným pytlem?